Plugin WooCommerce Stock Manager pro snazší správu skladů ve WooCommerce. Pokud máte na svém e-shopu více než řekněme 200 nebo 300 produktů, správa skladů může přijít velmi nepříjemná a zdlouhavá. Pro každé nastavení, pro každou úpravu musíte jít do detailu produktu, najít příslušnou položku a změnit množství skladem nebo upravit správu skladu tak, jak potřebujete. Díky pluginu WooCommerce Stock Manager můžete správu skladu výrazně urychlit. Je zdarma dostupný v repozitáři WordPress.org a nainstalujete jej jednoduše v administraci pluginu, kde zadáte do vyhledávání WooCommerce Stock Manager a WordPress vám jej v repozitáři vyhledá, nabídne a můžete jej jednoduše nainstalovat. Jeho použití vám ukážu na e-shopu, který používám pro testování pluginu v ostrém provozu. Obsahuje víc než 1200 produktů, takže to bude odpovídající vzorek. Po aktivaci pluginu jej najdete v levém postranním menu. A plugin si automaticky načte vlastně všechny produkty, které jsou dostupné na e-shopu a vlastně udělá z nich přehlednou tabulku. Stránkování je po 100 produktech, to znamená, že vidíte, že zde e-shop má téměř 1200 produktů a každý produkt má vlastně uvedené SKU, ID, jméno, typ produktu. Na e-shopu mám jenom jednoduché produkty, ale pro vás vytvořím jednu variaci. A pak máte vlastně položky, které můžete upravovat. To znamená spravovat sklad, můžete změnit stav skladu, skladem, není skladem, objednávání. To je vlastně, když chcete umožnit uživatelům v případě, že není skladem, aby produkty mohli objednávat nebo aby na to byli upozorněni, že produkt je na objednávku nebo v případě, že produkt není skladem, jim to nepovolíte. Toto políčko umožňuje měnit hodnoty kusu skladem a každý produkt má na svém řádku v tabulce tlačítko uložit, čímž vlastně uložíte tu hodnotu. Když si refreshneme ten produkt, který jsme teď změnili, ano, je to krvavý závěs, tak a podíváme se do skladu, tak vidíte, že jsme nastavili nespravovat sklad a stav skladu není skladem, takže vlastně protože nespravujeme sklad, nevidíme ty položky. Když to rozklikneme, tak uvidíme, že množství skladem, které jsme změnili, je těch 72, které jsme uložili. Aby jsme si ukázali, jak to funguje na jiném vzorku, tak zde vidíme vlastně e-shop, kde některé produkty jsou skladem, některé nejsou skladem, jejich množství se liší a podle toho zdali je množství nulové nebo nízké, tak se to políčko, které jsme měli zde vlastně všechno zelené, protože bylo všechno skladem, tak se změní barevně, to proto, aby bylo vizuálně vidět, jestli už je nutné objednat, nebo zdali už je prostě počet těch produktů na nule. Každý ten produkt jednoduchý může být i varianty,
A pokud má varianty, tak se zde obrazí tlačítko, které umožní je zobrazit. Po rozkliknutí. Tak po rozkliknutí těch variant se zobrazí výpis všech variant, které spadají pod ten produkt. A vidíte, že můžete spravovat vlastně položky skladové u variant stejně jako u jednoduchých produktů. Plugin navíc ještě umí filtrovat. To znamená, že můžete vyfiltrovat produkty s variantami nebo jednoduché produkty. Můžete samozřejmě procházet kategorie a plus vlastně ještě se zde dá filtrovat pomocí toho, zda je umožněno spravovat sklad, nespravovat sklad, zda je položka skladem nebo není skladem nastavená, vyčistit filtr. Nyní jsem se vrátil na testovací e-shop a plugin umožňuje ještě jednu věc, kromě správy skladu, umožňuje importovat a exportovat vlastně pomocí CSV souboru všechny ty položky, které potřebujete ke správě skladu. To znamená, že kliknete na vytvořit exportní soubor nebo vyexportovat soubor a ten se vám stáhne do počítače. Pokud je otevřeme, tak uvidíme tabulku se všemi zadanými hodnotami, které tady jsou. Takže všech těch 1200 produktů, nebo téměř 1200, se vyexportovalo do přehledné tabulky. Takže vy teď nyní můžete podle IDčka produktů nebo podle SKU můžete upravovat ty jednotlivé údaje. To znamená, že třeba když si vezmeme, že tady snížím počet produktů na 10, tady snížím počet produktů na 20, uložím, následně vyberu z počítače ten stáhnutý a upravený soubor, tady, a provedu vlastně import. Zobrazí se mi výpis všech produktů, které vlastně jsem upravoval. A po kliknutí na výpis všech položek vidíte, že ty dvě položky, které jsem upravil na 10 a 20, se takhle jednoduše naimportovaly. Pokud bychom hledali ten produkt, aby jsme se ověřili ještě ten správný import, ocelové otisky Pin Art. Tak vidíte, že skladem je 10 a skladem je 20 u toho vodního Lampion Lotus. Takže takto jednoduše můžete spravovat všechny položky. Samozřejmě nemusíte ukládat každou položku jednotlivě. Pokud si změníte údaje třeba v celé té tabulce, tak dole potom pod tabulkou je vždycky hromadné uložení, týká se to vždy té zobrazené stránky, to znamená, že musíte postupovat jednotlivě po každé stránce.